Když fotí, teda když má vernisáž nějaký umělec, opravdu sochař, malíř, fotograf, opravdový, tak se musí doprošovat hercu nebo zpěváku, aby mu zaspívali nebo aby mu zarecitovali. My jsme dva v jednom. Jsme na výstavě obrázků, vedle sebe mám obě dvě dámy, autorky, které asi netřeba více představovat. Zeptám se paní Pilarové, kam chodíte na nápady? Vy máte pocit, že jsou to nápady? Jo. No tak já se prakticky bez fotoaparátu nehnu z domova. Když vidím něco, co mě zaujme, tak to zmáčknu a když potom sedím u počítače a je to takový, že by se to dalo slušně pokroutit, tak kroutím. Já fotím všechno, i to, co uteče, ale to jsou třeba ty včeličky nebo motýlci a podobně, ale fotívala jsem reportáže a na tom jsem se naučila hodně, protože tam musíte opravdu fotit rychle a musíte si vybírat a to mě dalo hodně. A bohužel ty reportáže v dnešní době už nedělám a více věnuju tady květinkám, přírodě. A takové, aby to mělo takový pozitivní náboj. Mně se strašně líbí její fotky a já vždycky říkám Evice, my si spolu vykáme, já říkám Evičko, vy máte to, co má mít každý správný fotograf. Vy máte oči. Líbí se mně fotografie z Brna a z Prahy od paní Pilarové, nebo to jsou dokonce společné fotografie. Na výstavě obrazu jsme ji potkali Karla Popelku. Je to taková brněnská legenda. I manažer Rádia Hej, tak prozraď nám, jak ses tady ocitl, co tě tady zaujalo, co tě tady nadchlo. Takže samozřejmě s Evou se znám leta letoucí, zúčil jsem ji, protože jsem se živil muzikou celý život. Zúčil jsem ji, to bylo 150. výročí železnice a na výstavišti byl nádherný pavilon, kde byly různý torza, lokomotiv a tak dále. A Eva tam vystupovala, takže jsme spolu 14 dní, vlastně třikrát denně měli vystoupení, já jsem ji zvučil. Yes,